že si zahrál i ve filmu Anthropoid 2016. No, tak já vám je teď ukážu tady. Nahoru, který najdete dole pod videem. A pokud si nechcete ujít poslední díl seriálu Sedmistatečných parašutistů, tak dejte odběr, zvoneček a vše personálně a žádné jinak vše. Takže a čest všem, který bojovali za to, abychom dnes nežili někde v Německu. Prostě čest jejich pomáhce. Pomáhali bojovníkům, padli. Národ však věčně bude žít. Josef Svatoš, Marie Svatošová, rozená Solíková. Rudolf Svatoš, Marie Svatošová, rozená Nová. František Svatoš, Zdeňka Janíková, rozená Sovíková. Všichni zavražděni v Mauthausenu 24.10.1942.